Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je speciální video za 50 odběratelů. A bude to Five Nights at Freddy's 1. Je to hororová hra. A jsem tady na to sám a hrozně se bojím. Je 5:30 a já to hraju a natáčím. Já prostě... to je výborný. No teďka na začátku se nic nebude dít, takže tady budeme jen takhle poslat. Já to zatím seskočím, až domluví ten dědek. Dobrý, tak už nám domluvil. A... zatím se nic neděje. Nebo jako zatím můžou tyhle ty vyrazit. Ale zatím jsme v pohodě. Všechno jak vypadá je v pohodě. Takže je to pravda. Moc se omlouvám, že je to všem bez kamery, ale když jsem to zkoušel nahrávat přes program, kde mi to natáčí i s kamerou, tak se mi nenahrál zvuk, nebo teda hra. Zkoušel jsem to jenom, bylo na pár vteřinách, pak už toto. Takže teďka tohle je druhý pokus. Sorry, out of their order. To je nuda. Yeah. Furt se nic neděje. 1 hodina, to je nuda. Že by tady něco na mě baflo, jako to ne. Omlouvám se za vlak. Je furt nic, jo. Celebrity. Co to je? Už tuším, někoho chodí. Nebo ne? 2 hodiny. A už nám vzal králík. Co to bylo? Ježiš! Tak hnusný obrázek.
Zkoušel jsem vás vyzkoušet. 3 hodiny a furt nic. Kitchen už nám odešli. Teda kachna nebo nevím, kačenka, já nevím už, co to je. Kačenka je furt tady, no. Protože bychom první noc mohli zvládnout. Králík už tady není, takže někam šel. Tady ho máme, králíčka, blbečka. Sorry, out of order. To už jsem četl, ale to je... Nemáme čo dělat, tak musíme něco dělat. Tady seš, kačenka někam odešla, nebo co, někam na trocha. Kde je kačenka? Kačenko! Co to je? Ty neplejtaj svou baterku. Kuchyně tam vypadá tma. Už se blížej. No a to dám, to musím dát 5 hodin. Už to začíná být trošku víc napínavý. Jestli tady teďka na mě něco bafne. Ježiši Maria. Něco bafne. Ježiši Maria. To je taková... No tak první vybavnutí. Já bych dal ještě jednu hru. A pak bych to asi ukončil. Jestli se nám to nepovede. Úplně na konci. Prostě úplně na konci, ty vole. Úplně na konci to na nás musí bafnout. Fakt nenormální tahle hra. Jako, mě by zajímalo, co jsem komu do prčic udělal. Já jsem věděl, že na mě něco bafne prostě. Jsem to prostě věděl. Prostě oni vždycky na konci také první noci se prostě rozchádějí na konci. Prostě na konci na mě vybavne. Mě ta hra nebaví. Já to nechci hrát.
Dělám to samozřejmě pro vás. Co to? Co to bylo? Mluvám se za vlak zase. Jedna hodina. Musíme je furt hlídat. Všechno projedeme. Zase. Tím si vyvřím, že to bylo tak snad ještě víc. 2 hodiny. Pojď ven, ty dát aspoň tu jednu noc. Jako jestli nedám ani tuhle jednu noc, tak mě můžete přijít domů a mě tady zabít. Ten králík, nebo co to je tohleto vůbec? Nevím, prostě něco to je. A má to kytaru. Kam ještě nejsme ani v půlce a už máme půlku baterky skoro vybitou. Dělej! Já chci 6. Ne, proč zase vypadla kamera? Zas furt, no. Tenhle ten králík zmizí, jasně. Mně to nevadí. Mně to vůbec nevadí, tyjo. Mně to vadí jak prase. Že jasně je 3. hodina a už vyrážej. Doteď až spali. No, tyhle dva ještě spí. Můžete mi říct, co je to dou. Já to nechci, tyhle zvuky. To je hrozná tahle hra. To nechci příště hrát. Jako byste mě k tomu donutili, bych to jinak nehrál. Donutili jste mě tím, že jste mi dali každý odběr a už máme 50 odběratelů. Půlka svatky. Show stage. Furt 3. Aim. No, buďte na tomhle místě. 4. Dobře.
Buďte všichni na tom místě, mě to nevadí, když budete také tady stát. Vydržte tak do 6 a bude to dobrý. Já jsem úplně celý spocený tady. No, buďte takhle. Zase prostě někam šli. Mě prostě nemůžou poslechnout. Zvířata blbý. Může tady kačena. A králík je kde, jako můžete mi říct. Tam zmizel ten králík blbej. Zase! Kačeno. Kde jsi, kačeno? Slyším talíře. Kde jsi? 5 hodin. Ne! Jděte do pečice. Ježišimarja. Ne! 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 Kde jste? Nechte mě! Prosím! Ne! Já chci přežít! Já chci přežít! Prosím! Nechte mě přežít. Nech mě. Nechoďte za mnou, prosím. Nechte mě. Ne! Prosím. Jo! Jo! Konečně! Jej! No, já doufám, že se vám ten speciální díl líbil. Dál už pokračovat nebudem. A já s vámi pro dnešek loučím a čau!